jsem Maky a vítejte se v dalších simíků. Bylo to pár dní, nebylo to 14 dní, takže dobrý, zvládla jsem to. Ale hrála jsem teda za kamerou, přiznám se, fakt jsem hodně hrála. Takže jsem si musela vypnout i stárnutí simíků, protože jsem fakt hodně hrála. Ale můžete si všimnout, mám tady krásnou zahrádku, nebo snažím se dělat zahrádku. Ale zároveň, co chci říct, co jsem udělala fakt jako rapidní změnu, tak je, že jsem našemu Mildovi našla novou práci a je teda mezi inženýr, už je čtvrtá úroveň. Hezky fakt pracuju, fakt si na tom dávám záležet ohledně té kariéry. Ještě jsem si jako říkala, že bych možná šla na vysokou školu, jo, ale to bych zase zabrala až moc hodně času, takže jsem se na to vyprdla a rovnou jsem šla do práce a hrála jsem hodně. Máme krásnou zahrádku, už pár kytek mi tam teda schcíplo, to se taky přiznám, ale ono to fakt potřebuje hodně péče na této vyprahlý pustině. Ale snažím se. Co je tady ještě nový? Jo, vyrostla mi kytka tady od psů, který mi tam dělali různé věci, tak máme odpadkovou. Rozšířila jsem tady místnost, to nevím, jestli jsem dělala ještě na tom. A snažila jsem se, jo, tohle bych možná měla taky opravit, tak až Melda přijde z práce. Dala jsem si sem solární panely, chci to rozšiřovat a dala jsem sem i na vodu. A stále byla jsem i na nule, lidi. Byla jsem i na nule, ale nebojte, nečítovala jsem, nedala jsem si tam, co se týče větší množství peněz. Jednám to fakt poctivě, takže hezky vydělávám, co se týče obrazů, po případě na počítači, po případě tou prací Monča. Jsme na čtvrtý úrovni, takže jsme učelka, mentorka, takže se taky hezky, jakože, jak to říct, vzdělávám. A takže tak, jinak by tady asi jiný změny neměly být. Jediný, co mi vadí tady, jakože na této ploště, tak je za prvý, že tady je furt sucho. Takže mi každý den přichází, ne že pokuta, jo, v podstatě pokuta, ona mi tam vždycky napíše, že to je pokuta, ohledně toho, že vyplácávám moc vody. Takže proto jsem si tady jakoby dala tu na tu vodu, nevím, jestli to je nějaký účinek, ale snažím se zatím, jakoby, když mi tam přijde nějaký týpek, co se týče toho, jestli jsem v souladu s jejíma, s těma věcma ohledně té přírody a blablabla, tak vždycky zatím projdu, ale každý den mi to hlásí, že vyplácávám moc vody. Takže to je taky jako na prd. A po případě elektřina, to je taky taková jakože na hranici. A jinak snažím se stále s pejskama furt něco dělat, ale co jsem si už všimla, tak naše Stormina, náš krásný bílý velký pestek, je takový závislák, že potřebuje fakt hodně péče. Takže když se jí chvilku nevěnu, tak už to je hrozný, už je smutné a tak, tak se snažím jako jí furt věnovat. Naučili jsme jí celkem dost kousků, jo, všimli jste si. Byla jsem fakt jako aktivní, ale ještě mi tady chybí, jakože ještě věci. Samozřejmě asi když bych měla až tohleto jakoby udělaný, co se týče jakoby těch zvířátek, tak uvidíme, pak bychom asi si pořídili nějaký ty kousky na tu zahradu. Jinak co se týče Arminy, tak to je takový pecival a ta nepotřebuje tolik péče, jo. Ta si vás ani nevšimne, takže jsem ráda, že to tak jako vyšlo, že se nemusím věnovat obou dvou, ale že ta jedna potřebuje víc péče a ta druhá je takový to... Jo, klidně jenom pohled, a to mi stačí. Takže za to jsem ráda. No nic, já se pustím do toho opravování, ať tady samozřejmě jen tak jako nestojím a nečumím. Jinak se furt snažím vzdělávat, co se týče toho, abych byla furt dopředu se vším. Ne, že by se mi to jako úplně jako extra dařilo, ale snažím se, takže vždycky, hlavně to debatování, to je úplně na prd. A u něj zase ta robotika, protože vždycky mě vynadají, že jsem moc utratila elektřiny. Jinak, moje představa, jak bych to asi pak chtěla tady trošku zvelebit, jo, doplnila jsem tady tuhletu část, rozšířila jsem to, ale my máme celkem velký pozemek, když si to tak jako všimnete. Asi bych furt zůstala u toho jednoho patrového domečku, ale zkusila bych to nějak furt rozšiřovat pomalu, ale jistě, abychom na to měli ty peníze hlavně. Co sem dám, tak je 100% další solární panel, protože tady je furt sluníčko, furt potřebuju nějakou elektřinu navíc, takže se mi to hodí. Jinak, strašně se vám líbily dredy Monči, že má dredy. A co jsem si taky všimla, dávali jsme tam, nevím jestli u obou dvou, ale myslím si, že jo.
že jsou to bordeláři, tak zatím se jim to vede, protože si všimněte, Monika se slíkla a Hadry nechala před postelí. Ne, že by se to stávalo v reálu, ale jo, stává se remonča. Občas jo, ale komu ne, že jo, co si budem. Ale furt se snažím, pračku jsem si teda nepřidila, stále peru jakoby v neckách, nebo jak bych to měla říct asi, jo. A to bude asi zatím vše. Co by se mi třeba ještě líbilo, co se týče Mildy, takže, že bychom trošku prozkoumávali, co se týče jako takhle, jakože ty žáby a kutaly víc a tak. Protože to k němu celkem sedí, se v něčem furt hrabat, jo. Takže se snažím, proto jsem začala vlastně s těma kytkama. Ne, že by to byl taky úkol, co se týče v práci, jo. To ne, to bych si nedovolila. Jo, byl. To byla první zámínka, proč jsem začala něco dělat s těma kytkama. Ale snažím se i tak jako bez toho kutat, zahradničit. Sice toho tady není moc, takže spíš budeme muset pak vždycky někam zajet na nějakou dovču. Co bych to tak viděla i s těma pejskama, protože zatím si děti pořizovat nebudem hodně dlouho. Já tu Moniku asi zabiju. No, já si toho všímat nebudu. Jsem si myslím, že pořídila i hospodyni, abych to prostě nemusela furt uklízet. Dobře, všimněte se, misky, ne, v pohodě to tam může být. Celkem realistické. Co týče těch simíků, že jsem to měla nějakou jakoby předlohu, nebo Venda spíš udělal jakoby tyhle ty dva simíky. Tak Segra to viděla, teda tak trochu jí to praskla máma, ale Segra to viděla, moc se jí to líbilo a doufám se, že se na další díly koukat nebude, protože je to tak trochu pomlouvám, co si budem. Viděla bych to asi tak, že já si odehraju ten pátek, až bude víkend, tak bychom někam vyrazili, ať máme něco, kam bychom mohli jako jet a něco dělat a tak, takže já si tady ještě seberu tyhle ty semínka. Tohle musím říct, že jsem se konečně naučila tyhle ty trpaslíky vždycky obstarat tak, aby na mě nebyly naštvaný. Fakt jako dlouho mi to trvalo, než jsem se to naučila a věděla, jako co jim dát. Ale musím říct, že se to vyplatí. Kdo chce zahradničit, tak se to vyplatí. A samozřejmě skoro pomalu každý druhý den mi chodí jakože vyhláška o úspoře energie, že nesmím používat vodu nebo elektřinu. Fakt každý druhý den. Teda mě to nevadí, je to třeba jenom na těch 12 hodin, takže doma nejsem, takže toho jakože tolik nepotřebuju. Ale fakt každý druhý den je to hrozný. Ta uklízečka mi už jako odešla a vlastně tady nechala. Tady bordel a neuklidila mi to. Jako fakt? To jakože je jako co? Krásně jsme byli povýšený, takže já se rovnou do toho pátku, nebo přes ten pátek, tak já se hezky vyrhnu na nový ty dovednosti, co potřebuji do té práce a doufám, že to rychle uteče a já furt musím prát. Oh, bože, to mi přijde jak v realitě, lidi, tyhle ty dva psí i v realitě furt musíte koupat, hlavně Stormina, nebo spíš Armina, to jsou takový, jak to říct, oni furt hrabou někde a je to úplně hrozný, teďka si připadám, jak kdybych je musela koupit naživo, naštěstí ne, tyjo, díky bohu. Teďka jsem si všimla, že tak trochu, mám pátek, Moča má v sobotu volno a Milan ne. Nevím, jak kdyby mi to chtělo dělat na schvál, takže možná si dám dovču a půjdeme i tak v sobotu, nebo možná bychom mohli ještě odjet dneska, nechám je vyspat asi a pojedeme na dovču. Samozřejmě, co si nesmím zapomenout, tak je miska se žrádlem, ale já to potřebuji nějak dostat k sobě do inventáře. Dobrý, misku si vložíme, protože když jedem na dovču, tak to tam není. Nevím proč, ale prostě to tam není, takže jdem si to najít. A vezmeme si i hezky pejsky, zatím teda nevím kam, ale uvidíme. Mohli bychom asi teoreticky ty hory. A já bych strašně, nebo ne, spíš vesnice. Teda ne vesnice. Lesy, to víc sedí na Mildu, ale nevím kam. Dáme si to tohle, to už je moc takový jako veliký, já bych vzala buď tuhletu, tábořiště u řeky. A dáme u řeky, anebo jo, dáme u řeky. Tam myslím si, že jsem asi nebyla, dáme to na 2 dny. Krása, prší nám, nečekala bych, že bude pršet, no co se dá dělat. Samozřejmě, co se musím dát hlavní, tak je ta miska s tím žrádlem a hlavně to naplnit, aby věděli holky, že to tady je.
A Monču asi nechám doma, nebo nevím, co bych s ní asi dala, nebo jakoby, co bych s ní dělala. Ještě jak si asi může chodit kam chce a starat se o to, ale s Milanem se pustíme někam na výpravu. Oho, jdeme chytat hmyz, já jsem teďka tady objela celou, to vypadá spíš jak klíště než nějaký hmyz, celou mapu. A hledám tyhle ty desky, jednu jsem našla a k tyhle ty já nemůžu. Získali jsme co? To je žába, to nechci. Tohleto. Duhová světluška. Tak to si pak vystavím. Nevím proč, ale asi hmyz jsem v životě v této hře nechytala. Nevím ani proč, nebo spíš jsem asi jako moc nechodila na tyhle ty, jakože, jak to říct, na tyhle ty dovolený a moc jsem se tady nezabývala tím, co tady je a tak. Což je možná jo, sice škoda, ale teda na prd, že prší. Ale tady máme další hmyz. To je sice asi nějaký komár, bych řekla. Takže si jdem pochytat všechny hmyz, který tady najdem. Včely. Včely si můžu i koupit, na co je budu sbírat. A myslím si asi, že takhle rukou bych to asi nezbírala. O, máme tady i rostliny. Jsou tady nějaký rostliny, které nemáme? Ne. A vypadá to, že to jsou obě dvě mrkve. OK, tak to bohužel máme. Co se dá dělat? Ale jdem se tady dovět mě koupit, ani to nechci. Proskoumále. Přečtem si nějaký jako co o tomhle lese a jinak proskoumáme si les. Pak dáme, joha, ono to má z té druhé strany. No, nevadím. Jasný, to si klidně proskoumat les dám. My budeme takový ty, co budou proskoumávat. Aha, to můžu jako jenom takhle. Takže tím pádem se dostanu sem. Nevím, jestli jsem tam byla v nějakých simíkách, nejsem si jistá, ale to hned zjistíme. Ok, jsme teda tady. Možná jsem si měla koupit ještě tu táborovou výstroj, nebo co to bylo. Ale jo, tady se dá teda bejt. A? Jo, sedět a čučet. Ok, tak to zase jako nechceme. Máme tady, jo, budeme třeba tady kutat, jo, zatím takhle, než něco najdeme. Můžeme tady rybařit. Ty jo, celkem dost ryb. Čumte nad, oh, tahle ryba je hustá. Hele, a tenhle ten rak, hustý. A i červený, hustý. No nic. Možná tady by se našly asi jiný ryby, než klasicky, co my máme jakoby v tom klasickém světě, jako v řece. Takže zkusíme i něco nachytat. Ale to si chvilku musíme počkat, protože Milan je strašně pomalej. Ryby jsou moc vychytralý. Takže zkusíme změnit návnadu. Teďka nevím, jak se to dělá, jo, ale jít na túru, to bychom mohli taky. Chlapče, jdeš na túru a nevím, kam dojdeš. Teda, jestli mě tam vezmeš sebou, ale typu, že ne. Tady mám nějaký rostlinky. Rostlina divoká, a to mi nemůžeš. To už mám, keršalvě je už mám. Ne, on odešel. To jsou divný zvuky. To jsou divný zvuky. Tenhle ten hmyz bychom pak mohli pochytat. Teda, pokud tady bude, než zase Milda sem jako dojde, že jo. Ale vypadá to, že jo. Ten zvuk je fakt hnusný, takovej, no prostě hnusný. Ale jako, když jsme šli na turu, tak nic moc jsme nenašli. Jestli to chápu jako dostatečně dobře. Takže půjdeme ještě jednou na turu. Třeba najdeme ještě něco jiného. Třeba je škoda, že tady nepřidali toho jetýho, nebo tak. Hele, rostlina divoká. Sklidit neznámou rostlinu. Oh, tak sem půjdeme. Sakra, nepotřebuji. Simík nemohu proskoumat ostruž, když se necítí nesvý. Ježíš Maria, musíš cítit se nesvůj, když je nepříjemně mokro. Co jsme to sklidili za rostlinu? Neznámá rostlina. To je bída. Jdeme proskoumávat, jestli tam něco najdeš. Doufám, ty jo, tady jsem asi nikdy taky nebyla, jo, ale asi bych tam ani nelezla. Bejt tam jako tím simíkem, tak bych tam nelezla, i když by mi to asi někdo přikázal. Asi bych, jo, průzkum, o, tohle mám velice ráda. Obklonění, bla, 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 nepochopil taky bezpečný, dvě možnosti jít kupředu nebo vzdát se, jít vpřed samozřejmě. My se chceme někam dostat. Sice by mě zajímalo, kam tady vleze, ale dobře, asi tudy nahoru pak někam les. To asi nezjistíme. Ha! Chytat ryby. Já chci.
Když začnu chytat ryby, vrátím se nebo půjdu dál? Jít dál, jdeme dál. Když tam bude ještě jednou rybářství, nebo se tam dostaneme ještě jednou a zkusíme tam něco chytat. Třeba tam něco chytneme, něco vzácného. No, spíš asi ne, ale... Ha, Milanci vese blablabla, škroho, blablabla. Sáhnout po předmětu. Ignorovat předmět. Tyjo sakra, já bych potom šáhla. Ale co když najdu ještě něco lepšího? Toť otázka, takže ignorovat předmět a jdeme dál. Takový dobrodružný. Promiň. Dobrý. Oh, objevil posvátnou jeskyni, ve které stojí podivný postarší simík. Opustit... Který vůl by opustil tenhle ten? Zamířit k simíkovi. Chcete, aby byl vyřezat do hlubokých lesů? Oh, jo. My tam chcem. Byli jsme tam někdy. Asi ne, co? Já ne. Takže pro mě je to novinka a nevím, co mě čeká. Vždycky nechápu, proč jsem za tohleto oblečená, jo? Ale ani to jako, nezjistím. A co najdeme tady? Jestli tady nic nebude, což je dost pravděpodobné, tak co se dá jako dělat? Ale žádný, tenhle ten strom vypadá dost zajímavě. On tady jako bydlí? A má tady i zahrádku? Máš tady něco zajímavého? Vypadá to, že ne. Ale tohle je strašně hezký. Tohle je strašně cool. Ještě tady pracuje, má tady i... Je, tak tohle... Lidi, tak tohle je fakt hezký. Takový malinký, útulný, ale fakt je to roztomiloučký. Ale já bych chtěla spíš najít toho týpka, než jako jeho chatrč. Nebo jeho krásný baráček, jo. Ale já chci najít toho týpka, což jako vypadá to, že ten týpek tady jako asi nikde není. Oho, tady máme jeskyni, aha. Do ní se nemůžem dostat. OK. Oh, tady nějaká týpka. A já s ní chci ale mluvit. Jako, já tady jako klikat nesmím, jo? Jako fakt, jak chci mluvit s tou týpkou? Ty kráso, proč si dávají simíky, s kterýma nemůžete mluvit? To je úplně jako... Naprat, týpko, nechceš přestat to? Nechceš přestat lovit? Já chápu, že si potřebuješ ulovit jako véču, jo? Ale... já bych si ráda s tebou popovídala. He, třeba budeme chvilku chytat s ní a třeba začne mluvit. Třeba. Sakra, co to ona chytá nějaký krabice místo... vážně si lehl do vody? Ona chytá nějaký krabice místo nějakých jako ryb, takže jako ty si... Ne to, ty si nechytáš svoji véču, ale nějaký krabice? Nějaký poklad? Bogu, tak to mě štve, že se s tím nemůžu popovídat. Jinak, co se mi strašně líbilo. V Simínkách dvojce, tak tam byl Yeti. Oh, pochytat mi to chci. Tam byl Yeti a mohli jste si ho přivést i domů. To bylo pecko jiný, byl fakt chlupatej všude. Bylo to hustý. Veverka, ježiš lidi, ona tady je i veverka, to jsem taky nevěděla. Borůvkový keř. Proč tam už nemůžou být ty borůvky, abych si to mohla vzít s sebou? Myslím si, že jsem asi jako prohledala... O, neznámý houby. Sklidit neznámou houbu. Lidi, kdo pozná, co je to za houbu? Vidíte, aspoň máme novou houbu, ale já bych si chtěla popovídat s tou ženskou. A ne, že jako... Ne, já s tebou mluvit nebudu, nemůžeš na mě ani kliknout. To se mi moc taky nelíbí. A jako nikam jinam jako tudy nemůžu, jo. Já vlastně jako, že sem dojdu, když si to tak vezmem. Můžu si tady i udělat bejvák. Nebo jako můžu tady být v bejváku. V pohodě se vyspat, uvařit a pak vlastně můžu jít dál, jestli to chápu dobře. Bych čekala třeba jako, že mi vyhovuje, že tady jsem, nebo že si můžem teda popovídat. A ne, že prostě baky zývá. A ne, že prostě jenom tady si to můžeš projít, sebrat si teda divnou kytku, popřípadě, jo, koukáš se dobře. Sklidili jsme tu houbu? Sklidili jsme houbu.
že to tady jenom takhle proskoumáme. A čus, můžeš jít zpátky. Takže třeba bychom mohli jít zpátky tou dírou, odkud jsme přišli. Teďka nevím, kde to bylo. Tady. A když bychom po nás zase něco napsalo, tak už dál nejde. Nebo mohli bychom zkusit ještě dál jít. Ha, třeba nejdeme ještě něco jiného. Tak jo, vykoplo nás to teda na stejném místě. Samozřejmě tady zase divoká rostlina. Nemáme tady třeba ještě nějakou duznu, do které jako můžeme jít. Vypadá to, že ne. Ale jdem se zkusit, nebo jdu zkusit zpátky najít tam tu duznu, kde jsme byli. A zkusíme teda něco sebrat, jak tam bylo, nebo chytání ryb. A nebo ne. Řekla jsem si, že z toho místa jdu zpátky domů, nebo tam na tu naši dovču. A budu si chvilku užívat dovču se svojí manželkou a tady s chudinky relaxovat a odpočívat. Budu si s nima užívat. Monča se s nima absolutně... Je, to jsem nechtěla, já chci jenom doplnit tu misku. Chudinky, šmudlinky. Monču chrápej, ty jsi vůbec, že určitě si tady nespala. Fakt nechápu, proč to tady mám. Jo, a co jsem přišla, tak normálně my můžeme, i když jsme jakoby doma a nemáme jít za chvíli do práce, tak si můžeme jít i do práce mimo pracovní dobu, což je hustý. Ale já bych se chtěla převlíknout, pokud je to... možný. Nechápu, proč to má na sobě. Jo, aha, on to má na zimu. Takže mu to dám přemístit. Já si vždycky říkala, sakra kurňa, proč to máš? Jako to máš nějakou blbou náladu nebo co? Ne, on to má na zimu. Nezměnila jsem to, jo? Kdyby něco, tak jsem to nezměnila. Všechno zapírám. Teďka si půjdu zahrát kotvu, ne kotvu. Jak se to jmenuje? Mě to úplně vypadlo, jak se to ne. No prostě tohleto, tak se to půjdem zahrát a já si myslím, že bychom to mohli tady krásně ukončit. Bude to taková ta optimální délka, bych řekla, co se týče streamíků, doufám, že se vám to líbilo. A vymyslete mi, co budeme dělat příště. Mohli bychom zase jít někam zase na jinou dovču třeba. Po případě doufám, že zase se nám nějak povede nějaká kariéra. Postoupit nebo tak. My se teda uvidíme do dalšího videa, doufám, že se vám to líbilo a mějte se krásně a čus.